Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu rozhovoru od kluků z dílny. Jsem rád, že na dalším díle jsem se domluvil s Jardou Matouškem. Jardo, ahoj. Ahoj. Jardo, prosím tě, jak jsi se dostal k rally? Jo, jsme u toho. K rally jsem se dostal jakoby spíš takovou smutnější událostí. A nejdřív začnu od začátku. Bylo to tak, že my jsme vlastně jezdili si koukat s kamarádama, když ještě můj táta je jakoby po úrazu na posteli upoutaný, takže když byl zdravý, takže jsme spolu jako jezdili, párkrát jsme byli na Šumavě a podobně. A rozumě se mi to vždycky jakoby líbilo. Pak jsem měl možnost s Honzou Votavou se jsme svést s Myšákem na Sosnový jako v pátek, když byly volné jízdy, tréninky. Párkrát po sobě, jestli dvakrát, třikrát, nevím, už bych asi si vymýšlel, jsme tam se svezli. Hrozně se mi to líbilo, prostě měl jsem k tomu blízko, fandil jsem ho, jezdil jsem na závody, prostě podporoval jsem ho. No, pak jsem dostal po ukázku k narozeninám na jízdu s Monster Truckem v Plzni v Líních na letišti. A oni to furt oddalovali, a že nepřišel z Ameriky, a že nebyl, a tohle to, tamhle to. No a nabídli mi místo tu alternativu své se tam s Fiestou. Co je ta Fiesta Cup, jak se jezdí, tak tam měli ty Fiesty. Říkám mu tak jo. Tak se tam do toho sednul, svesl se tam nejdřív po letišti, potom tam měli namotanou takovou tu RZ-tu. No a hrozně mi to bavilo, líbilo se mi to prostě, sice to je vesměs takový servý auto, ale jako bylo to pěkný, jako na začátek hezký svezení a to bylo poprvé, co jsem seděl za volantem. Nevím teďka už, jaký to byl rok, jestli 9-10, tak nějak nevím. No a pak jsme jakoby postupem času se stal tátovi ten úraz a řekl jsem si, a prat, tomu bylo v té době 48, já jsem si říkal, ty bláho, že jim jenom jednou, když člověk chce něco dělat, tak prostě proč by to nemohl dělat, chci si ten život užít, tak jsem říkal, jdu do toho. Tak Pavel Beránku tady vedle z vesnice, kestil Felicí. Tak jsme se nějak bavili jakhle v hospodě, jestli by nešel se něco svést a podobně. A on říkal jako jo, že není problém, že teďka nikoho nemá a to, tak jsme do toho hopli. Myslím, že ve 2012 jsme se svezli v Jeznej, tam byl jako její okruh udělaný. No a následující rok vlastně jsme začali svou sezónu. Hned byl křest ohněm na Rally Vrchovina, kde jsme jeli na sněhu. To bylo hodně vydatný, to bylo jako spíš Dakar, kdo dojede do cíle, vyhraje. Tam to nějak nešlo na nějaký výsledek, ale jako zase zážitek, fotky jsou pěkný, jako Felice ve sněhu, jako dobrý. To věřím. No a takhle jsme pokračovali spolu, asi 4 nebo 5 sezon, už si nepamatuju. No pak jedno krásného dne Pavel řekl, že končí. A mechanici mi přemluvili, abych skočil za volant, abych to zkusil. Jo. No, tak jsem do toho hopnul a hned to docela šlo, jakože to nebylo úplně nějak mimo mísu, že bych jako nějak jezdil furt jenom dole a s hrozma rozestupama a nějakým postupným časem prostě jsem se dostával jakoby vejš a vejš a už mi to začalo bavit, pak začal jsem tam nějaký pohárek, ale prosím vás, mluvím o třídě, kdy byla třída 7. Po 5-6 autech a spoustu technických závad a spoustu jich to usnadnilo, jo, ale na to se historie neptá. Na to se historie neptá, přesně. A postupujeme klučkama, nějak jsme šli nahoru a teďka to vlastně je takový divoký s těma třídama, jak je to ta RM6, že tam jsou moderní v uvozovkách M-kový auta, 16-stovkový. Nedá se s tím srovnávat prostě, no. Jako s některýma jo, s některýma ne. Ani v té naší třídě s těma Fabiema prostě to nejde, to je technicky jinde, to auto je to moderní a ty kluci to umí hlavně taky, to jsou střelcí. A jedou s tím několik sezon, že jo? Držel se při zemi, jako vždycky, když mám takový dobrý pocit z té zajetý RZ-ty, řeknu, jo, to mi sedlo, to je pěkný. A pak vidím ty časy, říkám, ty, kde už to brát? Kde zkratky nebo něco takového najít? Já mám takovou suvku jenom, aniž bychom to mohli tušit, tak my jsme se určitě potkali, protože v té době, když jsi měl ten poukaz na tu jízdu v té Fiestě, tak já tam byl zaměstnaný jako mechanik. Jo, takže tam jsme se určitě potkali. No. Tam si myslím na tom letišti v těch Líních Karel Trojan, že vás tam i svéz a pak jste měli šanci jet sami, že jo, no, tak to určitě jsme se tam jakoby potkali. Malinko jsme to jakoby nakousli. Vlastně závodíš s Felicí, je to bývalá třída 5, že jo? Pak to byla třída 7, dneska je to RN6. Jaký to je to závodění v téhle třídě? Super. Jako láká mi
svést se jeden třeba závod, si pronajmu nějaký pěkné auto. Jo, jo. Neříkám rovno R5, ale nějakou R2, aby to mělo sekvenci, aby to byl ten ryzí závodák. Jenom pro nějaké srovnání, jestli je to v mých rukou, nebo je to prostě v autě, v technice, nevím. Hrozně by mi to zajímalo, jakoby ty jízdní vlastnosti toho auta, jak se to chová, jak to funguje. Musí to být hrozná palba. Jo? Já jsem se svést jako midfara i jako v mistráku, v Pačov, vlastně s Liborem Otavu, Mišáku. Je to hrozná palba, prostě to člověk jenom kouká dolů, nestačí dát hlavu nahoru, jako jo, je to hezký, ale na mě to už moc rychlý. Jako, mám furt nějaké závazky, povinnosti a nehodlám nikde riskovat za každou cenu, že to řeknu. Rozumím. Jedu tak, když řeknu bezpečně, jak bezpečně, abych dojel. Ale samozřejmě stát se může cokoliv i při běžném provozu, i při závodu, jasně, to člověk neovlivní, jo, ale jasně, taky už za tu kariéru nějaká krize byla. Vždycky to dobře dopadlo prostě, jo, ale, ale jako vždycky mi jako vytrestá, ponaučí z něčeho, že to už ne, to už je moc. Takže mi to láká jako nějaká dvojka nebo to, ale já jsem rád v té naší třídě, protože my tam máme docela pěknou partu. My jsme jakoby ty malé škodovky spolu držíme tak nějak pospolu. Máme dneska už jakoby v podstatě vedle sebe všichni jako místa na servisech. Máme jedny, nebo ne jedny mechaniky, každý má zhruba někoho svého, ale hromadně se pracuje, když je potřeba na nějakém autě kolegy, tak tam prostě jdou pomoc, nebo potřebuji tamhle půjčit nějakou objímku nebo něco toho z toho, tak prostě nikdy nebyl problém s tím. Večer tam sedíme prostě, povídáme, to je úžasné, jako je super parta na přejezdu, prostě když má někdo problém, byť je to super a třeba se s ním hodíme na těch rezetách o nějaký vteřiny, tak zastavíme, pomůžeme, nebo naopak oni nám jako. Mně se to líbí, že jsme jakoby, že furt se tam u nás nevytratil jako ten nádech toho rallyho závodní, to, co bývalo dřív, to, co je tady, mně se to líbí prostě. Je tam až taková rodinná atmosféra prostě, no, je to bomba, no. Tohle. Všichni to nějak lepíme, jak se dá, prostě samozřejmě dneska rozpočty jsou takový, jaký jsou. A jako když přijde někdo za nějakým velkým sponzorem, který by mu mohl nasypat docela pěkný peníze a řekne, jo, s čím jezdíš, jo, s Felicí, ty nejsi v televizi, tak, tak to je prostě, no. Bohužel. Takže se držíme u zemi, jedeme na co je a je to sranda. A malinko, malinko to rozvinu z druhé stránky. Vlastně pro vás i v takhle malé třídě platí naprosto stejné podmínky jako pro někoho, kdo jede s R5-kou. Jaký je na to tvůj názor, jestli se tě můžu zeptat? No, musíme všechno stejně. Takže homologace v autech, kombinézy, helmy, gumy, stejný startovní, což je prostě úplně nesmysl na entou. Protože když pojedu s R5-kou a tam to tam po pangejtech různě, i když jsou tam dneska protikaty, ale stejně to tak, jako tak je to prostě takový rozbitý, vyházen velký kameny, bahno, rozbitý krajnice, tak zaplatí úplně to stejný startovný, jako my, co jedeme úplně vzadu, to nejposlednější auto, úplně ve stejné stejné výši. My, který jedeme po tom rozbitý, my, který to nerozbijeme, tu trať nevytrháme to z pangejtů, neválí se na tom takovýhle balvany, ty my nevyndáme s tím autem. Spoustu RZ je zrušeno kvůli různým nehodám, protože před nimi dá, nevím, 80 aut. Kvůli volejům na trati a podobné věci, což tím prvním nehrozí to zrušení trati, nebo minimální. Jasně, jo. Jasně. Takže proto nerozumím, proč se tady se autoklub zamýšlí na tím, že se naše třída, nebo ne třída, ale ta skupina těch prostě starších aut a propadlých homologací bude jmenovat Rally Challenge. Prostě pro mě je to nesmysl, jsme v České republice, proč se budeme jmenovat anglickým slovem. Nerozumím tomu, to je první věc. Dobrý. Nějaká vyšší moc, o tom se asi nebudeme bavit. Proč se nezamyslí tady nad tím? Proč jenom někteří pořadatelé, třeba myslím, že, a teď bych nechtěl nějak asi jakoby jmenovat, ale jestli Hustopeče, myslím, že to jsou zrovna, ty mají zlevněnější startovní pro tu naši třídu, a myslím, že RN 7 a 8, myslím, tak jo, nějak, jo, že mají lacinější asi o 2000. Dobrý, ale přemýšlí u toho. Korty na těch šatolinách, vem si, co tam jeden potom, to je takovýhle kole, to auto jede po břiše, prostě ničí se to prostě všechno. Nevím, jako měli by se na tohle s tím nahoře pánové zamyslet a udělat prostě pro nás trošku jiný finanční podmínky, než pro ty prostě, který mají rozpočty, to, co máme třeba na 5 sezón, tak oni mají na jeden závod, nebo možná na 10 sezón, to, co máme rozpočty na jeden závod. Jasně, no. Tak ani ne možná. Tak proč se to jako trošku, když mám na to jet s tím autem vepředu,
tak proč nemám na to zaplatit si to startovní vyšší. No, rozumím. Jako je to čtvrtkolka, bude vyšší, tečka. Je to dvoukolka, bude nižší, tečka. Co je na tom těžkýho? Nechápu to prostě. Je pravda to, že už jsem slyšel ten názor, že vlastně jediný autoklub v Čechách si jako neváží těch lidí. Všechny ty autokluby prostě v těch ostatních státech vlastně ty lidi, ty posádky jsou ty, který tomu autoklubu přinášejí ty peníze a oni se to snaží těm lidem nějakým způsobem vrátit něco pro ně udělat. Že jo? V Čechách prostě autoklub si těch lidí neváží, bohužel. No, jenom z nich chovat peníze a proměnul tím buzerovat, to je jediný. No, tak, bohužel. No. Malinko, aby jsme se vrátili na tu veselou notu. Ty máš zkušenost jako spolezec, už nám to tady jakoby povídal. Vidíš to zpětně, jako že to byla super volba začít jako spolezec a pak se přesunout za ten volant? Myslíš, že bys to měl těžší, kdyby si rovnou začal řídit? Určitě. Je to hodně dobrá průprava pro každého jezdce, protože naučí se spoustu věcí, jak to v tom modelu vůbec chodí. Jo? Naučí se číst ITIK, kartu vlastně, počítat si časy. To, co se všechno okolo toho motá, časovky, tankovačky, prostě technické přijímky, všechno možné, tak jsem se tím, díky tomu vlastně, že zase Pavel byl proti mě zkušený, tak já jsem se toho naučil od něj. Jo. Možná mít vedle sebe nějakého zkušeného jezdce, spolujezdce, když budu začínat za volantem, asi jako jo, spoustu lidí takhle začínalo, málo kdo začínal dřív jako mitfára, ale já jsem si jakoby těma kručkama prošel a myslím, že by každý, kdo chce začít, by měl začít na tom pravém na té pravé sedačce, aby si to jakoby okoukal, aby se naučil psát rozpis, věděl, co znamená pravá tři, aby věděl, co tam bude dělat v té zatáčce. Není to špatný nápad. Jako. A já jsem ani jako neměl nikdy ambice nebo nápad to, že bych řídil. To, jako, to vůbec, jo, mě vždycky jako bavilo, nebo říkal jsem si, že to nedokážu, že to nebudu umět, jo. Budu z pravostudu, že budu jezdit někde úplně, neříkám, že nejsem, samozřejmě, že by to asi líp, ale držím se furt u zemi, jo, ale nevím, jako, kdyby se dva vlasy, tak já na to nevybrat, že to tak řeknu, tak asi, a jezdil by rád, tak asi to furt jsme ve stejném složení, furt bych s ním se dál jezdil jako mitfára, jo. Ale bylo mi to líto, prostě auto bylo hezky udělané, šlapalo to všechno, tak to bylo škoda. To někam zavřít do stodoly, nejezdit s tím, tak ty kluci mi přemluvili a převzal jsi to. Tak jsem to zkusil, no. A docela to jde. Není to nejhorší. No. Zeptám se tě, máš nebo měl jsi nějaký jezdecký a nebo spolujezdecký vzor? Vlastně jsi jezdil jako spolujezdec, že jo, tak měl jsi nějaký vzory? Hele, spolujezdecký vzor, to je bláho, bych asi musel přemýšlet, ale u mě každý spolujezdec jako je dobrý, který si tam v tom autě nepoblinká, který to umí načasovat a který mu to řekne. Jo, takže takových je, neřeknu málo, ale ani hodně. Jo. To prostě je pár takových vyvolených, který tohle to umí, ale je jich tolik, že to nebudu jmenovat. Jo, samozřejmě v té špičce ty kluci jsou asi úplně jinde. Prostě to, Tak on dneska zase se dostáváme, asi možná i díky sociálním sítím, někdo odjede dva závody a připadá se jako mistr světa, že ona ta doba i v tomhle se zvrhává, bohužel asi malinko jinam. A tak všeho s mírou, že, jak se asi říká. No. Jako říkám, spolezdecky asi nemám, ale ze zdecky vzoru, když řeknu, asi mám tady, komu fandím z ty špičky, tak to je vaše pech. Sice asi ten by neuměl s dvoukolkou, jak říkal, ale věřím, že i na tříkolce by porazil každýho v naší třídě. Takže jako jo, tak to umí to. Jako, a takových je spoustu, Roman Kresta, Kopecký, prostě tlustí kluci. Já do toho světa nějak moc jako nezabředávám. Já se fakt držím radši toho českého rally. Takže jako z toho světa ani neřeknu, ale samozřejmě McRae a podobně, to byly jako páni pilotí, no. Ale tovární a s vrcama, no. No jasně, no. Když ještě teď takovou podotázku, zmiňoval si Krestu, Pecha, Kopeckýho, asi bychom do toho zařadili třeba bráchy Vojtěchy, Valouška. Myslíš si, že je tady jakoby další generace, která by třeba dorůstala na stejnou úroveň tady těch jakoby jezdců? No, asi jako jo, já si myslím, že třeba jako i Střítelský je docela šikovnej, sice jako má takovou tu čistou okruhovou stopu, ale vodí to pěkně to auto, tak si myslím, že jako docela talent tam nějaký je. Ano, kdo tady ještě z těch mladých, z těch kluků?
bavilo se, že jo, Filip Mareš, Petr Semenáč, taky mezi, tak úplně mladý, on už taky nepatří mezi ty mladý, no. Semerát, nevím, no, tak to je taky, no. Ono se říká mladý černý, že on za černý, ale ten už taky, že už je prostě nejvěkem jiný. Jako z těch mladých asi nejvíc si myslím, že ten, jako, ten Stříteský. Stříteský. To si myslím, jako, že asi jakoby, je takový můj favorit jakoby, z těch kluků. Dobře. Máš nějakou nejoblíbenější rally? Pačov. To jsem si zařekl, že co budu jezdit, tak ji nechci vynechat. Jo. Černo koze jel. A nevynechal jsem ještě. A líbil se ti formát toho sprintu, nebo se ti líbí formát sprintu? Sprintu, protože tady přibyla jedna RZ, kterou absolutně nesnáším. A je celá do kopce. Jo. A s mojí váhou mi tváry a slabým výkonem vozu, ono stáváme hrozně na zadu. To nemám rád. A musí být konkrétní pro diváky, o kterou... Já nevím, jak se jmenuje. Abych teďka kecel, byla to jednička loni vlastně. Jo. Pracejovice. To nesnáším. To je prostě jak závod do vrchu. No, vlastně teďkon 23, tak se to jelo, on tam závod do vrchu se jezdí ten Makarov, ale z druhé strany, že jo, teďkon se ten závod jakoby sjížděl. Já jsem to jelo dolů Santanovi jednou, vždycky se to jelo nahoru, podle mýho. Letos jsme odstartovali, já si taky pletu Pracovice Novosedli, že jo, si odstartoval pravou do toho údolí, a když si, ona je ta RZ nahoru dolů, že jo. No. Přes ten les, vlastně, co jsme jeli přes ten les ty serpentíny dolů, tak dolů dojedeš do toho Makarova a tam oni startují a jedou ten les nahoru jako závodovku. Jo, takže ono, to, co si to trefil, že vlastně ty vrchy, že oni jo, se tam jakoby jezdí, no, takže jo. Ne, říkám, jako sprint to byl nádherný, jo. Stejně byl, jako hezká byla dvoudenní Příbram. No, tak teď je to jednodenní Příbram, dvoudenní sprint, vlastně dvoudenní mistrák Pačov. To předtím, jak to bylo lepší. Předtím to bylo. Lákala by tě nějaká jiná disciplína vyzkoušet? Nelákala. Asi ne. A lákalo by tě, byť jsme to teda malinko nakousli, že jsi říkal nějakou třeba R2, jiný auto? Lákalo, no, to říkám. Ale své se s tím, jako nechtěl bych asi u toho zůstat, protože bych to neutáhl, nebo bych jedl to, co jedu prostě vůbec. Jako, finančně by to nešlo, technicky jako asi jo, ale finančně ne. Finančně ne. A měl bys nějaký jedno konkrétní auto, který bys chtěl zkusit, nebo by Peugeot. To bylo? Peugeota R2. Starou jakoby 208 R2, ne tu rally 4, ale R2. Ne, to se mi nelíbí, to jsou hrozný zvukový projevy u těch moderních turbových, ale atmosférickou, to by se mi líbilo. Je to pravda, no. Můžeš nám představit auto, ze kterým závodíš? No, je to Ačko a Felicie na Proflexech se starou komerací ze skříní, 14-stovkovým motorem s karburátorem. Je tam lehký fabrický rám v tom. Uh-huh. Je to předělaný po nějaké rance na novou masku. Jo. Takže to je jediný, asi co můžu o tom tak nějak jako říct. Jede to na 15, že jo? Jede to na 15. Průměr brzd, jestli se můžu zeptat. Nevíme. Normálně to, co tam má být, ty, co to je, APčka. Brzdíče. A teď bych kecel, kolik je tam, 320, něco nevím. Jo. Ale možná... Tak to je ten maximum, co tam jde, že jo, v rámci homologace, co se vejde. No, je to podle homologace všechno, prostě nevím, co tam je. A ještě ty jsi říkal, je to vlastně plnokrevný Ačko, tlumiče Proflexy, má to vepředu do těhlice i to Ačkový uložení, nebo to nejmá to do série, do kulata, ale ten trojúhelník do toho to Ačko má. Je to vlastně všechno v unibalech, ten nic gumě na to, takže... A na takovýhle úrovni to závodění hrajete si tam třeba s nějakýma odklonama, s nějakou geometrií, zkoušíte různé nastavení? To se nastaví prostě geometrie, zbíhavost hlavně, že jo, protože co jiného tam na tom nastavíš, takže zbíhavost si uděláš před závodem, to vždycky jakoby se zkontroluje. A jediné, co možná se dá řešit, je, že si naklikáš jakoby tvrdost tlumičů, když třeba prší nebo jdeš na něčem rozbitý, tak se to změkčíš trošku, ale jinak já s tím moc nehybu. Jako někteří kluci to řeší, ale já jsem to zkoušel, nepoznal jsem v tom ten rozdíl, ani v časech, ani jakoby v pocitu nějakým. Jo. Možná když celý den prší, opravdu jedeme celý den třeba na těch mokrejch a trošku to jako o nějaký dva kliky nebo tři kliky to změkčí. Možná ta přilnavost je jako lepší, ale já to nepoznám prostě. Já s tím moc nehybu, no, tak říkám. Dobře, prosím tě, je to naprosto bez urážky, ale když závodíš s takhle jakoby starým Ačkem, jak je to s dostupností dílů těch správných? No, tak to je velký problém. No.
ten velký problém, protože dneska něco, když se má koupit, dá se to koupit, tak to nevydrží nic. Hmm. Jo, dám příklad, nejsem mechanik, nevím, jak se jmenuje ta věc, je to prostě na karburátoru, jako jezdíček zezadu. A ten nám tenkrát dopad na Krumlově, nevěděli jsme to a když jsme ráno přišli do UPčka pro auto, tak už jsme ho nenatočili. Nevěděli jsme proč, tak jsme to otlačili do servisu. Tam se běhal, díky tomu já říkám, že jsme taková ta banda nadšenců, takže jsem tam zaběh Martinovi Lošťáků. Ten mi půjčil celý karburátor, na hradnici vozil sebou. Vzali jsme si z toho ten díl, našrobovali a mohli jsme pokračovat. No a problém ho vrátit. Protože já to koupím, fungoval nový normálně dneska, že se to objedná. Nadám to tam, vydržel to 3 kilometry, upadlo to, jo. Takže jako dneska to sehnat je problém, takže po rokovištích člověk schání karburátory, ty starý prostě, co jsou. A z toho se berou ty díly, tady do toho konkrétního se to skládá, že vozíme teďka sebou jaký náhradní, aby jsme měli prostě ty díly. Jasně. Aby to fungovalo, jo, protože to je peklo, jako dneska uložení třeba tlumičů, nebo co jsou naše čena kotouče, to dneska nejde naklikat na internetu, to je prostě vzít, vyndat, odvést to tamhle tomu, ale je dobrý, já s tou odmáčkou, já ti to vyrobím. Jo, takže ty náklady na ty výroby jsou hrozný, to prostě, když se to servuje, vyrábí a koupí to na internetu. No asi, no. Jo, spoustu věcí si uděláme sami, dáme, pomáhá zámečník, jo, takže ty tomu rozumí, udělají to, tady prostě nějak to pytlikujeme, aby, to, aby nějaký ty díly se dali vyrobit na to, jinak. Motor dělá motorář, no. Rozumím. Prostě bere ještě ze starých věcí, co je. A... Já třeba tady takovouhle odpověď jsem jakoby čekal. Mám s tím nějakou jakoby zkušenost, že vím, že spoustu lidí třeba se mě ptalo, když jsme závodili kdysi třeba s favoritama, s Flíciema, proč teď jako řeším Punto, tak říkám, já když tohle budu chtít postavit správně, jakoby hezký háčko z toho, tak prostě bude problém s těma dílama, že jo. A vím, že třeba bošácký rozdělovač, tam tenkrát na Evercu se objevil jeden asi za 12 000. Bavíme se někdy rok třeba 2017. Já jsem říkal, teď musíš mít třeba druhý náhradní, že jo, a to já jsem říkal, ani se neobjevil v té inzerci druhý, prostě, jak jsem říkal, nevím, jak to jakoby udělat tak, aby to bylo správně z těch správných dílů, ale z čeho jsem byl třeba překvapený, když jsem byl vlastně u Martina Volčka ve 2B Rally a on mi říkal na toho prvního Hyundai na tu R5, že vlastně ty díly nejsou. Že vlastně jedou ten systém, že spoustu věcí prostě musí furt zachraňovat a opravovat do nekonečna, prostě říkal, hele, oni prostě nejsou. Ne? Tak, to je... Tam je to zase jiný, tam je to zase trend, aby si kupovali nový auto, by donutili koupit novější verzi a tak dále, tak dále. Že? To je věc druhá. Tam je to zase jako marketingově spíš položený jinak, jo, že se myslím, no, že tady je to, tady ty staré auta, já nevím, jako má Petr, to ještě musí být horší, prostě sehnat na to něco, na to už dneska neseženu ani blatník, že to řeknu blbě. Tady na tu Felicii, for ve druhé výrobě se třeba, když škrábneš blatník, jdeš tamhle, koupíš ho. Jo? To je pravda. Zajdeš na vodakárnu, seženeš ho. Tady u těch autů už asi je velký problém, to už je prostě klempíři, aby přebuchal pravý blatník sem bečka na levý zadní třeba, nebo já nevím, že už je to takový. A to je věc druhá, že ještě v Čechách tady z těch aut se dělá velký boom jakoby veteránistů, že jo, a všechno tím šlo strašně do ceny, že jo, když už to někdo má, tak si myslí, že má doma zlato, prostě no, nechá si to zaplatit. Můžeš nám představit Jardu Matouška? Kdo je Jarda Matoušek? No, kdo to je, no. Vystudoval jsem ekonomku v Praze, živím se v rodinné firmě, já mám tam účetnictví a podobné věci. Co ještě? Jsem tady u dobrovolných hasičů, tady jsme v zázemí. Já za to chci poděkovat, že jsme to tady mohli natočit. Vypadá, co ještě. A rodinná firma, tím, že tam jsi zaměstnaný, jde z toho utáhnout ty závody, nebo máš nějaký sponzory? Z toho vůbec nemůžu utáhnout. Máma hnala. A já taky samozřejmě nás podporujou a jinak jako scháním to spíš tak nějak jakoby po známých, po klientech, který jako přemluvím, jestli by byli hodný a něco mi přispěli a kamarádi, co mají jako firmy a podobně, tak nějak to vždycky spácháme a něco vždycky jako jde něco vodit, podpoří nás prostě, no, bez toho by to nešlo. Jako, to super. Řeknu to blbě, je to takový, já bych to asi neutáhl úplně, jako abych jel to, co jedu, jako bez nich to nejde prostě. Za to jim fakt musím poděkovat, protože jsem rád, že s náma soucítí a že to berou jako takový, no,
srdcový než nějakou jakoby business věc, že hmm. jsme v televizi a nestojíme tam za šampanským a podobně. No. Rozumím, rozumím. Tak poslední otázka, našli bychom tam nějakou zajímavou historku za ty roky, co závodíš? Zajímavou historku. Tak těch je spoustu, hlavně ze zázemí mezi závodama, nebo respektive, než začíná závod, když třeba začíná v pátek večer, tak ve čtvrtek, tak jsou zajímavé historky z toho servisu. Ale jinak jako každý závod má svý a z každého něco máme, jako nějaký zážitek, nějakou historku. Nejvtipnější asi máme teďka z posledního Pačehova, kdy můj Mitfára měl Karel největší problém s brejlema. A to začalo tak, že my jsme dojeli Komušín, už byla tma, sundavali jsme si helmy a když jo, si sundáváš kuklek, se musí sundat i brýle. No a on si je nechal na střeše. No a sedneme do toho auta, jedem. Ty brdě. A on říká, ty zastav, já jsem nechal na střeše brýle. A říkám, no tak dobrý, tak vylez, jdi si je hledat a se tím otočím. No a samozřejmě už je nenašel. No dobrý, tak jsme přijeli zpátky do toho servisu, aby jsme to stihli. Říkám, dobrý, ty si sedni do auta, jdi se tam podívat, třeba je tam najdeš. Samozřejmě tam běhali asi tři s baterkama, nenašli je. Tak jeden náš mechanik říká, hele, já ti je půjčím, já mám s tím dioptrie, tak já ti je půjčím, on to vyzkoušel, říkal, to je paráda. No a druhý den jsme jeli Čečelovice, oblíkáme se, dojeli jsme ty Čečelovice, a já koukám, říkám, ty máš jenom jedno sklo, takže jemu vypadlo z těch brýlí od těch půjčených jedno sklo. On ani nepoznal, že má jenom jedno, nevím. A když jsme vyjeli druhý průjezd Čečelovic, tak jsme hledali, jestli tam někde nebude ležet to sklo a viděli jsme ty střepy, jako rozjetý, rozmácený. Říkám, ale tam dělej, že jak si to poskládej, ale si to tam zpátky. No, takže to je asi takový to poslední, no, že měl jakoby, problém s brýlem a celý závod. No. A ještě jsem mu něco z toho odešel doma, to už jsem přijel, co to říkal. No. Něco ještě. To vypadá, že loňský Pačeho byl prokletej na brýle, protože my s Tomášem Perfigerem jsme jeli taky Komušín. A teď už, to byl ten druhý průjezd, že už jsme měli rampu a to. A teď jako Tomáš jsme najeli do toho lesa a on zvolnil, tak si říkám, proč nejde? A on najednou mi říká, já nevidím. A říkám, jak nevidíš, já vidím, ty nevidíš. My jsme měli problém s rampou, on přizvedával trošku zadek před závodem a rampa nám svítila dolů, tak jsem si myslel, že to je to, ale je to kvůli tomu, já jsem si říkal, teď já vidím. No a potom v tom, na tom place, že jo, uprostřed toho lesa, tak přišel na to, že jsem ty brejle zamlžili, že jo, proto jel jako v mlze, myslel si, že jde ve větší tmě, než jakoby ve skutečnosti byla, no. S brejle mají problém, já vlastně jaký nařízení nosím a na Příbrami, to bylo pár let zpátky, foukal hrozně vítr, to byly úplně vlny, to dělalo na rybníkách. No a když jsme se chtěli oblíkat, vždycky jsme se na střechu, jak my vždycky sjeli, ne? Jo. Tak jsem se naštval, hodil jsem se na sedačku, že teď se obleču, sednu, utáhnu se a říkám, ty vole, brejle, tak zase. Vylez jsem a vždycky nějaké ty pacičky. A říkám, no to skvělý, tak jsem to začal rovnat, říkám, no buď to vydrží nebo ne. Jak jsem to nasadil, vypadal jsem, když jsem dostal přes zubu, tak jsem to měl křivo. No, vyrazili jsme. Vydrželi, no. Musím se pak koupit nový, no. Jardo, já ti děkuju za krásný a upřímný rozhovor a třeba se někde potkáme a natočíme další. Dostal se na pivo, někde na závodech. Děkuju, zastavím. Díky moc, ale. Ahoj. Ahoj. Dneska mám tam šestí rychlostní sekvenční převodovku a vymyslel jsem si to, že bych chtěl, jakoby, tak jak mě vybercečka řazený pádlem, jedním tím velkým pádlem, měli to tak imprezy, i tam vlastně 2005.